Tak lidičky, tenhle kopěček snopík má problém vyjet. Zkusíme to ještě jednou. Pomaličky rozjezd. No, to nepůjde, takže couvnem ještě couvnem. Couváme. Furt je to do kopce, pořád je to do kopce. Tady si couvnem na rovinku. Kousek na rovinku. Tak. Teď jsme zhruba na rovince a zkusíme to vyjet. Myslím si, že to nedáme. A pomalu rozjet pěkně přes spojku. Pomaličku. Tak bych přidal, ale nemůžu. Nemám proti prokluzo lidi. Jedu ve starém snopíčku. Tak pojďme. Přidat trošku. A už to klouže, ne? Ubrat, klouže to, jedeme, klouže to. No už to moc klouže to. Dívejte, tady jsem skončil a vyjel jsem o metr výš do píče. Dobrý.